Dobrý den, lidi. Dneska bych vám chtěl ukázat takovou challenge, že jsem tyto tři vázory. Vidíte, tady jeden, tady druhý, plátky. A tady třetí, ne? Aha, vidíte? Tak. Takže, a jsou to nejpálivější zázory, to se dají koupit. Tak, můžeme jít na to? Tak jo, jdem na to. První, potom druhý a potom třetí. Jo, tak jdem na to. Ty dva zázory nesním a já se vám loučím tímhle shledanou.